Pipa Peprkonová a domácí mazlíčci. Šarlota Habersaková. Pipa a šneci. Kapitola první. Skořičák. Když se Pipa probudila, zařmělo. Rovnýma nohama vyskočila z postele a vklouzla do šatů. Vzala svou krysu a posadila si ji do vlasů. Tohle je náš den, Edisone, řekla, protože je bouřka. Můžeme si křičet, jak nás napadne, protože nás hromy vždycky přehluší. A vtrhla i s Edisonem do koupelny. Vmáčkla se k umyvadlu mezi rodiče a začala si čistit zuby. Pak se k Edisonově nelibosti vrhla ze schodu a vtrhla do kuchyně. Otevřela lednici a vyndala z ní všechno, co bylo k jídlu, aby si udělala svačinu. Když byla hotová, srolovala podivné tousty do malých válečků a nakrájela je na kolečka, takže z nich vznikly takové malé šneky. Budu jim říkat skořičáci, řekla na vysvětlenou Edisonovi, když mu při loučení dávala pusu na růžový čumáček. Položila ho do chlebníku a skořičáky strčila do aktovky. Pak vyrazila ke dveřím a třískla jimi tak silně, až sklo zadrnčelo. Pán a paní Peprkonovi stihli jen vykřiknout: Pipo! V takovém počasí by samozřejmě byla věčná škoda dojít do školy suchou nohou, když bylo všude tolik kaluží. Hop a skok, kličkovala Pipa z louže do louže. K tomu si vesele pohvizdovala, jako by to byl ten nejslunečnější den na světě. Mraky se nadouvaly tak, jako se panu Peprkonovi nadouvá břicho po fazolích. A v zápětí to také podobně zaburácelo. Zatr, satr, vykřikl někdo udiveně a hvízdl. Tondo, vykřikla Pipa, to je ale náhodička, že jsi tady. Ale nebyla. Tonda totiž bydlel hned vedle Pipy a chodili do školy stejnou cestou. Ale byl rád, že nejde sám, protože s Pipou byla vždycky legrace. S ní by šel i na kraj světa, dokonce i k zubaři. A Pipa byla také ráda, že ho vidí, i když se na něj vlastně nedívala. Jediné, co na něm viděla, byly ne jeho modré oči, nebo hnědé nad čelem načesané a u uší se střižené vlasy, ale jeho velká klec a žluté zářivé holínky. Co to je? Houkla. Ale, Milouš, odvětil Tonda. No jasně, Pipa málem zapomněla, že je týden zvířat. Každý den si mohl někdo přinést do školy svého domácího mazlíčka. V pátek si Lucka Krumlová přinesla křečka a říkala, že je to noční zvíře. Ale proč máš toho kocoura v kleci? Ptala se Pipa. Asi aby neutekl, ne? A proč by to měl dělat? Divila se Pipa. Protože je jasné, že do školy nejde dobrovolně, dámo. Ale nepovídej, houkla Pipa a skočila s nožmo do nejbližší kaluže. Takže Tondu i jeho klec úplně zlila. U nás v Americe kočky do školy chodí rády. Každá kočka tam chodí 2 roky až 10 let a učí se tam cizí jazyky, jako je krákorština nebo štěkánština. Měla jsem kočku, která hovořila plynně i sousedsky a taky latinsky. Taky se pak provdala za koně. No, není to zvláštní? Tonda přitakal. Je to zvláštní. A Pipa je taky zvláštní. A když potom paní Tabáková, jejich učitelka, kývla
začal Tonda přednášet. Kočky jsou prostě skvělé, říkal. Mají hebkou srst, takže se dají pořád hladit. Tonda pustil Milouše po třídě a on se uvelebil u Glorie, která je vždycky klidná jako plyšák, a začal vrnět. A Glorie zářila jako sluníčko a opatrně hladila Milouše po zrzavé srsti. Kočičí rok trvá sedminu roku člověčího, pokračoval Tonda. Takže i když je Miloušovi 10 let, je mu vlastně 70 let kočičích. Takže je stejně starý jako moje babička. A každé ráno se olíže jazykem, a to je jako jeho mytí. Pro boha, houkla Pipa. To tvoje babička nemá žínku? Tonda se na Pipu podíval úkosem. Kocour se olíže, ne moje babička. A co ten tvůj kocour jí? Ptala se paní Tabáková, která zrovna psala SMSku. No, kočičí jídlo přece, odpověděl Tonda. A někdy taky dostane pamlsek, protože ho máme rádi. Nosí nám myši a ptáky, které ulovil, a dává nám je jako dárek. Fuj, vykřikla Olivie, která měla ráda všechna zvířata, dokonce i pavouky a hady. To je odporné. Proč? Ptala se Pipa. Jako dárek je to fajn, a jestli to i pěkně zabalí? No to teda ne, vyhrkla Olivie. Darovanému koní na zuby nehleď, podotkla Pipa. Taky bys pak už nic dostat nemusel. Houby, podpořila Olivie Lucka. Mrtvé zvíře není dárek. A ostatní děti souhlasně zamručely. Stížnosti ti stejně nepomůžou, ozval se Emil, který byl ve třídě nejmenší. A všechny tím překvapil. Já si stěžuji pokaždé, když dostanu jako dárek knížku, a stejně mi dají příště další, takže... Pipa z tašky vytáhla z kořicového šneka a nabídla ho Miloušovi. Když budeš jíst z kořičáky, řekla mu, nebudeš muset žrát ptáky. Nekrm ho, vyhrkl Tonda. Máma říká, že je moc tlustý. Pipa už šneka vybalila a Glorie chtěla ochutnat. Fuj, tajbo, co to je, vykřikla a rozžvíkaného šneka vyplivla do dlaně. A Milouš se hned vydal k ní. Glorie se otřásla, to je vůbec nechutná po skořici, spíš po rybě. A kdo říkal, že je v tom skořice, ptala se Pipa. Ale no tak, řekl Tonda, tvrdila si, že jsou to skořičáci. No jasně, je to zkratka, řekla Pipa, protože salám, kapr, okurka, řízek, ibišek, čili a koprák. To by bylo moc dlouhé. Paní Tabáková zaklapla telefon. A dost, děti. Tondo, dokonči referát. To bylo všechno, řekl Tonda. Víc už se říct nedá. A nepřináší chov koček i nějaké povinnosti? No jasně, kývl Tonda. Musí se jim každý den vyčistit záchod. A taky má tu a tam Milouš v srsti klíšťata. Vyndávám je pinzetou a pak je nad církou pálí. Jí, zaječela Glorie a odstrčila Milouše. Kocur se vyděsil a vyskočil na poličku s keramikou. Dost, vykřikla paní Tabáková a zvedla se ze židle. A jak šla k poličce, země se příšerně otřásala. Proto jí také děti potají říkají mamut. Jak mamut sáhl pro Milouše, všechna keramika spadla z poličky. Rozbil se i popelník, který Lucka vyrobila pro svou mámu. Milouš ale utekl
a začal šplhat po závěsech. Odtamtud ho mamut po chvíli sundaval a vrátil do klece. No, dobrá, Tondo, řekla paní Tabáková, když konečně usedla do židle a vydýchala se. Co tedy ty, Emile? Jsi na řadě. Doufám, že tvůj mazlíček je o poznání klidnější. Já mám pudla, řekl Emil. Dokáže mrkat a hýbat hlavou. A taky štěká a točí nohama. Točí nohama? Podivila se paní Tabáková. Pudl? No, špitl Emil. Není živý. Sice chodí, ale jen když jsou v něm baterky. Takže učitelka zakroutila nevěřícně hlavou. Pes na baterky se přece nepočítá. Takže domácího mazlíčka nemáš, zahlaholila. A poslala Emila do lavice. Zítra je na řadě Glorie. Emilovi se lítostí zalily oči slzami. Když to spatřila Pipa, řekla, moment, Emil má zvířátko. Možná ne dnes, ale zítra ho určitě mít bude.